V Bradavicích najdeme spoustu duchů. Nejzajímavější z nich je podle mě Helena z Havraspáru, neboli Šedá dáma. V dnešním videu se podíváme na její životní příběh, plus ještě na historii s ní a její matkou. A navrch se ještě pobavíme o tom, jak se vlastně stát duchem v Bradavicích. Doufám, se vám video bude líbit, pokud ano, hoďte like, sledujte mě na Instagramu a koukněte do popisku, protože na serveru vital.cz jsou teďka týden od 15. do 22. 9. možnost koupit trička, který teďka vidíte na obrazovce, a pokud do nákupu zadáte kód IVOCH10, budete mít 10% slevu a podpoříte tak moji tvorbu, takže win-win a win, ještě dostanete tričko, třikrát win, pohodička. Jo, to je asi tak všechno, co jsem na úvod chtěl říct. A jdeme na to. Helena se narodila koncem 10. století a byla dcerou jedné ze zakladatelů Bradavic, Roveny z Havraspáru. Od Heleny, jakožto dcery tak uznávané čarodějky, bylo očekáváno opravdu hodně. Helena patřila do jednoho z prvních ročníků v Bradavicích, avšak jak to v příbězích bývá, když rodiče mají příliš práce, nevěnují se svým dětem tak, jak by měli, a děti jim to potom mají většinou za zlé. Výjimkou není ani vztah mezi Helenou a Rovenou. Helenu mrzelo, že se její matka věnuje vyučování všech dětí, ale trávit čas s vlastní dcerou si téměř nenajde. Jako všichni zakladatelé, i Rovena měla nějaký vzácný předmět, který po ní zůstal. Konkrétně diadem Roveny z Havraspáru, který v budoucnu byl považován za navždy ztracený. Diadem měl schopnost zvýšit moudrost každého, kdo si jej nasadí, a pravděpodobně sama Rovena takto diadem začarovala. Její dcera byla samozřejmě zařazena do koleje své matky, tudíž do Havraspáru. Jak jsem říkal, Rovena byla mezi hrstkou studentů, kteří zažili doby, ve kterých přímo čtveřice zakladatelů vedli školu a učila se od všech čtyřech, včetně její matky. Což jejich vztah ještě zkomplikovalo. Znáte to, když někdo ve třídě je dítě někoho z učitelů. Nezávidění hodná pozice, že? Během školních let se seznámila s chlapcem ze Zmiozelu, jménem Baron. Baron byl znám pro svoji často přehnaně horkou hlavu. Baron se do Heleny nakonec zamiloval. Ta však jeho city nikdy neopětovala a odmítla ho v mnoha případech. On se však nikdy doopravdy nevzdal. Helena se celý život potýkala s tím, že musela žít v matčině stínu a s věčným porovnáváním s její matkou. Ona sama však nikdy nebyla tak velkou kouzelnicí jako Rovena. Zoufalé situace volají po zoufalých činech. A tak Helena jednoho dne s vidinou, že konečně předčí svoji matku, ukradla její diadem a doufala, že díky tomu, co jí diadem dokáže přidat, bude lepší než její matka. S ukradeným diademem opustila školu a svoji rodinu. Byla pak připravená na úplně nový život. Takový, ve kterém předčí svoji matku ve všem, co kdy dokázala. Rovena na druhé straně nikdy nepřiznala, že o diadem přišla, a navíc především utajila to, co její dcera udělala, a nikdy o tom neřekla nikomu jinému. Léta plynula a Roveninu zdraví se nevedlo vůbec dobře a sama věděla, že brzy umře. I přes minulost toužila ještě jednou vidět svoji dceru a tak poslala Barona, který Helenu během školních let miloval, aby ji přivedl. Nicméně, Baron byl do Heleny zamilovaný stále a bral to jako příležitost, jak po letech získat lásku svého života. Helena mezitím byla v Albánii a její nový život nebyl takový, jak si původně představovala. Pohybovala se v Albánii a tak nějak přemýšlela, co velkého podniknout. Když ji Baron vystupoval, rychle schovala diadem do blízkého stromu v jednom z albánských lesů. Přišel k ní blíž a natáhl k ní ruku a požádal, ať se s ním vrátí. Helena ho znovu odmítla, tak jako ve škole. Baron, zhrzen odmítnutím a žárlivý na její svobodu, probodl Helenu svým mečem. Po chvíli však, litujíc svého činu, sáhl Baron na svůj vlastní život a stovky let pak jako duch chodil v řetězech. A teď tedy, oba dva si vybrali možnost stát se duchy, ale jakže to vlastně jako udělali? Skoro bezhlavý Nick řekl, že málo kdo si tuto možnost vybere, že duchové jsou na pomezí života a smrti. Nick si vybral být duchem, protože se bál smrti. Vysvětlil Harrymu, že si čaroděj může vybrat mezi smrtí a tím nechat na světě jakýsi otisk své duše v podobě ducha. Bohužel přesnější postup nám sdělen v knihách nebyl. Proč se však Helena rozhodla stát se duchem? Podle mě teda hlavně proto, že pořád měla spousty věcí, které chtěla dokázat. Což teda nevím, jak chtěla dělat, když byla duch a nemohla jako se ničeho dotknout, nemohla kouzlit a tak podobně.
Chtěla se tedy dostat ze stínu své matky. Ohledně Baranova případu bych to viděl tak, že přes všechno, co se stalo, chtěl zůstat na blízku té, kterou miloval celý život, i když ona o něj zájem nikdy nejevila. Stovky let pak létal jako duch v řetězech, což mimochodem nechápu, zní to, jako by se mohli duchové převlékat nebo tak něco. Když zemřel, tak přece nebyl v řetězech, a když si mohl vzít řetězy, proč se nepřevlékl z toho krví zničeného oblečení? Napište mi do komentáře vaši brumbálovskou domněnku. Nicméně diadem zůstal po staletí v kmeni stromu, do kterého byl uložen, a generace studentů a učitelů se Heleny na diadem ptalo. Nikomu však nikdy nic neřekla, až do té doby, než o něm ve 40. letech Helena řekla tomu Redlovi. Někdo už před mnoha lety přísahal, že ho zničí. Zvláštní chlapec se zvláštním jménem. Tom Redl. Jenže lhal. V tu dobu již byl diadem známý jako ztracený diadem. Redl se diademu zmocnil a vytvořil z něj viteál, který pak uložil do komnaty nejvyšší potřeby, o které si myslel, že je jediný, kdo o ní ví. Nebo alespoň o té místnosti pro schování věcí. Tomu vážně nedošlo, že když je místnost plná harampádí, tak asi nebude úplně jedinej, kdo se tam kdy dostal, nebo kdo tam někdy něco dal. Já nevím, občas je ten Voldemort fakt úplně idiot a hlupák. O přibližně 50 let později se Helena zúčastnila 500. výročí úmrtí skoro bezhlavého Nika a také byla s ostatními duchy přítomna při Brumbálově pohřbu. Rok poté se jí na diadem zeptal další člověk, Harry. Helena mu nejdříve řekla, že mu pomoci nemůže a že neví, kde diadem je. A také se myslela, že ho Harry chce využít pro sebe. Poté, co jí přesvědčil, že ho chce naopak zničit a přiblížit se tak ke zničení pána zla. Já ho chci zničit! Řekla mu tedy, co věděla. Teď si teda nejsem jistý, jak to bylo v knize, ale myslím, že Harry mu to došlo samotnému, že ze vzpomínky, kterou viděl od Brumbála, že Riddle jej schoval v komnatě nejvyšší potřeby, když šel na pohovor k Brumbálovi. Harry pak nikdy neprozradil, kdo Helena skutečně je, tak aby měla v Bradavicích soukromí a vyhnula se spoustě otázkám, jak na zakladatele, tak na historii školy a na všechno možný, aby prostě měla pořád svoje soukromí, kterýho si popravdě cenila asi úplně nejvíc. Diadem nakonec podlehl zložáru, jež se ukázal být jednou z mála možností, jak zničit viteál. Tak jo, tohle bylo pro tohleto video všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, sdílejte video na všech sociálních sítích, na Instagramu a tak, pokud si to tričko koupíte, napište mi to do komentářů, pak mě s ním označte na Instagramu, nebo tak nějak, díky moc za zhlédnutí, mějte se krásně a u dalšího videa zase naschledanou.